Já mám úplně jednoduchý příklad, co dokáže domněnka. Domněnka vypadá nenápadně, ale dovede fantastické věci. Já jsem zažil s manželkou přehlednou modelovou situaci nedávno. Koupil jsem nějakou věc, po telefonu jsem to objednal, přes počítač jsem to zaplatil, ale nemohl jsem to osobně dojet vyzvednout do té firmy. A ta firma sídlí na trase, kudy denně jezdíme s manželkou, denně vlakem nebo autem z Černošic do Prahy, jedeme tam po té Strakonické a tam je takové jedno speciální místo, kde jsou dvě benzínové pumpy hned za sebou. To je jediné místo, kde jsou dvě pumpy za sebou. A hned za tou druhou pumpou je most přes řeku Vltavu. Most inteligence přes řeku Vltavu. Je to jediný most přes řeku, široko daleko. Přesně u pilíře tohoto mostu začíná řada domů. A hned druhý nebo třetí dům je největší bílý dům v té řadě. Tam sídlí ta firma. Moje paní řekla, no tak to je snadné, to tam prostě zítra vyzvednu. Tak, bylo zítra, mně zazvonil mobil a Ivetka povídá. Tak jsem tady a ten dům tu není. Já jsem řekl, to je nějaké divné, ještě včera tam byl. Ona řekla rezolutně, kam mám teda jet? Já jsem řekl, jak to můžu vědět, když nevím, kde vlastně seš? Udej svou polohu. A ona řekla, no já jsem mezi těma pumpama na té odbočce. Já říkám, no tak sláva, to už seš tam. Teďka jenom dojeď k tomu mostu a je to. A ona řekla, tam už jsem byla. Tam už jsem byla, teď tam to není vůbec. Teď je tam zákaz vjezdu, prosím tě, tam je slepá ulice, kam jsi mě to poslal? A já jí říkám, jo počkej, pozor, tak ty nesmíš dojet až k tomu zákazu vjezdu, ty jsi to přejela. Ty nesmíš dojet až do té slepé ulice, ty musíš hned za pilířem mostu doleva. A ona řekla, tam není žádná odbočka, teď jsem tam teďka jela. A říkám, je tam odbočka, není tam odbočka, teď jsem tam byla. Řekni mi laskavě, co mám teda dělat. To byla náročná otázka. A já jsem řekl, počkej, hele, teďka, jak tam seš v tom autě? Vidíš z toho auta ten most přes řeku? Vidíš ten velký most přes řeku? A ona řekla, myslíš ten železniční most? A já jsem řekl, prosím tě, jediný most, který tam je přes řeku, tam jiný není. Vidíš ho? A ona řekla, něco vidím. A já jsem řekl, tak k tomu jeď. Teď jsem slyšel, jak nastartovala auto a jede. Jedeš k tomu mostu? Někam jedu. Seš u mostu? Někde jsem. Je za pilířem odbočka doleva? Něco tu je. No a je tam to parkoviště, vidíš to parkoviště a tu ceduli? No, tak už jsem asi tady, no. A já jí říkám, tak, a je tam ten velký bílý dům? A ona řekla, je, ale vypadá úplně jinak, než jsem si ho představila. Takovou sílu má domněnka. Vygumuje dům. Vygumuje největší bílý dům. A my ho nevidíme. To dokáže domněnka, a to ten dům tam je. My se tam můžeme jít přesvědčit. Představte si, když se hádáte s partnerem o něco, co nikde není. To je jenom v těch hlavách. To je jenom v té sféře těch domněnek. A my je pokládáme za realitu. A nemůžeme se domluvit v tu chvíli, že jo? Ty jsi tehdy začala, prosím tě. Ne, drahý, ty jsi tehdy začal. Houby, ty jsi... Ne, ty, jak jsi přišel s takovým tím ksichtem, víš? Počkej, s jakým ksichtem? Já jsem se přece usmíval. No právě, ten úsměv, to bylo ono. Nejde to se domluvit. Já jsem tu historku vyprávěl jako veselou příhodu našemu osvětlovačovi Viktorovi a jeho partnerce Kateřině. Viktor se výborně pobavil. No jistě. Kateřina překvapivě reagovala. Řekla, no tak to je jasný, špatně si jí to vysvětlil. Viktor řekl, jak to špatně, to bylo perfektně vysvětleno. A Kateřina řekla, nebylo, ty si jí totiž nepotvrdil ten most. A já se říkal, počkej, tomu nerozumím, jak jsem nepotvrdil most? No jak se tě ptala na ten železniční most, ty si jí to nepotvrdil. Já říkám, potvrdil přece, já jsem řekl, jediný most, který tam je, tak jsem to potvrdil. A Kateřina řekla, ne, to si nepotvrdil a právě to je spletlo. Mě zaujala ta jistota. Tak jsem pílil za svojí ženou a říkám, Ivetko, prosím tě, spletlo tě tehdy to,
že jsem ti nepotvrdil ten železniční most? A ona řekla, samozřejmě. Protože v tu chvíli jsem myslela, že jsem se ztratila. My jsme tam jeli za dva dny okolo autem, dostali jsme oba záchvat smíchu a Iveta říkala, hele, to je neuvěřitelný, já jsem opravdu tady věřila, že jsem zabloudila. To dokáže domněnka. Zabloudíte na místě, kudy denně jezdíte. Já jsem ještě měl teda dobrou tečku za těmi příhodami. Já jsem potom šel asi týden na to po pěší zóně a tam jsem zaslechl nějakého pána, jak mluví do mobilu a on zrovna byl v této fázi. Kde seš teda? Prosím tě, musí to tam bejt. Tak se na to vyser! A já, protože miluju tu synchronicitu a zkoumám, jako co mi život nabízí za situace, tak jsem si říkal, proč zrovna tohle jsem zahlíd? A mě to trvalo dva dny, než jsem na to přišel, tak jsem byl otupělý, než jsem pochopil, že to bylo mé druhé já. To jsem totiž byl já před několika málo lety. Já bych taky těžko, před několika lety ještě těžko bych snášel situaci, že manželka je u mostu a nevidí ho. Já bych taky zřejmě prohodil nějakou takovou větu, tak jeď třeba do prdele. Protože by mi prdly nervy. Tak může být tak blbá. A nebo to musí dělat na schvál. No tak dneska už to s manželkou víme. Už víme, že máme každý ve své hlavě svůj svět, svoje domněnky, své verze reality. Každý máme ve své hlavě svoji interpretaci reality. No tak se snažíme s manželkou mezi sebou klenout most inteligence. Páč, ty domněnky vypadají legračně. Víte, ale domněnky nám dovedou zatopit, protože je máme tak silně pod kůží, že už ani nevíme, že jsou to domněnky. My to považujeme za realitu. V tom je jejich problém. Vezměte si, kolik jenom domněnek doprovází vztah, partnerský vztah. Třeba vlastně proč vznikne vztah? Proč to vzniká? Proč vzniká vztah? V určitém věku pořád se vás někdo vyptává, už někoho máš? Už někoho máš? Máš někoho? Kolik ti je? Prosím tě, máš někoho? Ale kolik je? Ona nikoho nemá ještě, člověče. A vznikne domněnka, že musíme někoho mít. A to slovo to říká, někoho mít, vlastnit, držet, ovládat. Proto říkáme tu hezkou větu, tak jsem si ji vzal. Tak si mě vzala. My se totiž vezmeme. A pak závodíme, kdo koho bude mít. Nasadíme tam tu osobní důležitost. Kdo to bude šéfovat, ty situace? A protože jsme zvyklí soutěžit, tak soutěžíme. Máme zvláštní pojetí lásky, které Toltéci vůbec nechápou. My máme lásku, která se musí dokazovat. Dokazovat. Dokaž mi svou lásku. Vynes koš. Jestli mě miluješ, tak tam se mnou půjdeš. Jestli mě miluješ, tak mi to koupíš. Jestli mě miluješ, tak se s ním nebudeš bavit. My máme pořád lásku, které jeden druhého musíme dokazovat. Proto taky láska není to, co ten druhý nám jaksi má dávat, aby nám ukazoval, že nás miluje. Proto taky láska je to, co dáváme my. To, co poskytujeme. To, co dáváme tomu druhému. To oni považují za lásku. Až to je v naší kompetenci. V naší kompetenci je dávat lásku. Ne si ji brát. Nebo nutit toho druhého, aby nám ji vracel. Totiž to je jeho věc. To je věc toho druhého. My dokonce máme vyznání lásky, kdy říkáme, ty jsi jediné štěstí mého života. Teprve díky tobě můj život dostal smysl. Chci být s tebou až do smrti. A víte, co slyší Toltéci v tu chvíli? Oni slyší, jsem kámen, který se ti právě věší na krk. A už nikdy se mě nezbavíš. Že my si pleteme lásku se závislostí.
Jsme tak naučení z těch filmů, z těch příběhů, z těch teleseriálů, z těch časopisů, kde dokonce máme návody, jak si máme povídat, když vzniká vztah. Tam je dialog napsaný, když oba dva čtou stejný časopis, tak je vyhráno. To se sejdou a běžíte jako po drátku. Jenomže samozřejmě se to nám potom zamotává, protože ten vztah vzniká, je tam ten on, je tam ona. No jo, ale to není všechno, co tam taky je. Tam je ještě on, jak ho vidí ona, a ona, jak ji vidí on. A to není ale všechno. Tam ještě je on, jak si myslí, že ho vidí ona, a ona, jak si myslí, že ji vidí ona. To už je 6 lidí. A tahle ta parta, většinu času řeší problém, kdo s kým vlastně mluví. Nebo kdo si koho vzal. Protože ani to není jasné. Díky tomu často také říkáme o partnerovi nebo o partnerce větu, když se nás někdo zeptá, tak řekneme, jo, tak ona je dobrá, ale hlavně ona se ještě změní. Don Miguel Ruiz říká, jakmile řeknete o svém partnerovi, že se ještě změní, tak si ho neberte. Protože vy ho nemilujete. Vy milujete svoji představu, svoji domněnku o tom partnerovi. A nejenom to, vy mu ji potom budete postupně vnucovat. A nejenom to, po pár letech společného soužití najednou člověk neřekne, jejda, to jsem měl nějakou divnou domněnku. My řekneme, co se to s tebou pro Boha stalo? Ty jsi se úplně změnila. Tohle, kdybych býval věděl. No, ale my jsme to nevěděli. A proč jsme to nevěděli? Protože jsme byli zamilovaní. A zamilovanost přináší jednu z největších domněnek, která ovládá naše životy. To si každý pamatujete, ne? Když jste byli zamilovaní, nebo možná jste teď zrovna. Jaký je to úžasný stav. Člověk se najednou zamiluje a najednou pociťuje ohromné množství energie. Všechno je snadné. Všechno jde jakoby samo. A ta domněnka spočívá v tom, že my se domníváme, že tu energii nám dává ten partner. Že to dělá on. A to je domněnka, prosím. To není možné. Žádný partner totiž nemůže mít tolik té energie. Tam se ve skutečnosti děje to, že jak se zamilujeme, tak otevřeme svoje srdce. A to není obvyklý stav pro to srdce. V systému osobní důležitosti srdce bývá zavřené, protože to považujeme za bezpečnější. Aby to srdce nebylo tak zranitelné, tak ho zavíráme. Ta zamilovanost ho otevře. To udělá ten partner, to jo. Otevře se tam to srdce, ale ta energie, která tam proudí, podle Toltéků je ta univerzální láska, ta ohromná energie, která právě vytváří celé to tělo, celou tu ohromnou bytost, která vytváří formy a tvary. A tato ohromná, vířící, všudy přítomná energie najednou začne proudit tím otevřeným srdcem. Proto je tak ohromná, proto je tak nečekaná, proto je to tak šokující. Jenomže my to nevíme, my nevíme, že to je tato energie, my si myslíme, že je to od partnera. A žijeme dál, všední dny běží, naše srdce se v té praxi tak nějak jako zase přivře. A ta energie nemá kudy proudit. Ale my máme další domněnku, že partner nám ji přestal dávat. My najednou si myslíme, že s partnerem se právě něco stalo. Že ta láska jako vyvanula nějak, nebo co. A my nevíme proč. Najednou si myslíme, že partner třeba je nespokojený s námi. Že dává najevo nějakou nelibost. Nebo dokonce, že má někoho jiného. Že my tomu nerozumíme té situaci, kam ta energie zmizela. A protože máme dojem, že nám ji dával ten partner, tak ji od něj zase chceme. Pač to bylo příjemné mít tu energii. No tak se musíme snažit z partnera tu energii aspoň nějak vyrazit. Ten systém se jmenuje hádka. Abychom energii uvedli do chodu, způsobíme hádku. Jistě jste si všichni všimli, že často naše hádka se týká úplné blbosti. Předmětem hádky je prkotina, která vůbec svým významem neodpovídá velikosti té hádky.
Z toho celkem logicky je vidět, že tam nejde o tu prkotinu, tam jde o to, aby hádka prostě běžela, aby energie se dala do pohybu. Aby bylo možné partnerovi trošku té energie čmajznout. Pozorujte někdy lidi, kteří se hádají, jak se snaží uchvátit kus energie toho soupeře. A hlavní institut je poslední slovo. Tam je vítěz hádky, ten bere všechno. Ten schramstne veškerou energii. A my, když neumíme pracovat s tou ohromnou energií, s tou univerzální, když neumíme otevřít své srdce a neumíme tam nechat proudit tuhletu energii, no tak potom musíme bojovat ten umolousaný boj o tu energii tak jako mezi sebou. S dětmi, s partnery, s cizími lidmi, s konkurenty. No a navzájem soutěžíme a krademe si tu energii. Jakmile bychom se uměli napojit na ten celek, na tu ohromnou energii, no tak co, tak ji prostě budeme dávat jenom dál. Pak najednou víme, že jí je dost. Nemusíme se o ní vůbec strachovat. Ta energie proudí, je skutečně nekonečná. A my najednou můžeme milovat kohokoliv. Nejenom partnera, ale třeba všechny lidi. A všechny tvory. Všechny bytosti. Planety, vzduch, zemi. Najednou můžeme milovat ten celek, ze kterého pocházíme, jehož jsme součástí. A můžeme to svobodně milovat a může nás to bavit. A ku podivu nás to naplňuje. Ale proč to neumíme? Proč tak často nejsme schopni vlastně už jenom uvěřit tomu, že něco takového existuje? No protože v tom dětství jsme to jaksi ne vždycky zakusili, víte? Výchova strachem, to ochočování svobodné malé bytosti je často provozováno systémem, kterému se říká odpírání lásky. Víte, co je odpírání lásky? Když prostě dítě dostává lásku jenom za odměnu. Rodiče ho mají rádi jenom tehdy, když dítě je hodné a vzorné. A když náhodou je zlobivé, tak ho rádi nemají. Tomu se říká odpírání lásky. Je to ten kšeft. Poskytujeme lásku jenom někdy. Dokonce jsme vyvinuli takovýto úžasný systém. Co to je tady za holčičku? Prosím tě, maminko, znáš tuhle tu holčičku tady tu? Tady tu už ošklivou, ubrečenou, já ji neznám. Hele, holčičko, buď tak hodná, doběhni tam do toho dětského pokoje a podívej se, jestli tam není ta naše hodná holčička a přiveď nám ji, jo? Nám uniká, že dítě vůbec nemá smysl pro tento druh humoru. Nám uniká, že dítě bere své bohy, své rodiče zcela vážně. Že je miluje. Dítě je bezmezně miluje. A tento bůh rodič mu najednou říká, já tě nepoznávám, nevím, kdo seš, odejdi a přiveď někoho jiného. Tento výchovný prostředek způsobuje ohromný chaos v dětské duši. Proto mi potom nezakusíme tu lásku v tom dětství, protože tam, kde náhodou dítě vyrůstá v tom prostředí nepodmíněné lásky, láska, která nepotřebuje podmínky. Rodiče prostě milují to dítě, protože ho milují. Ne za to, jaké je. Milují ho za to, že je. To neznamená, že ho nevychovávají, ale znamená to, že si nepletou výchovu s tou láskou. Tu lásku poskytují průběžně stále. To neznamená, že něco nemůžou vytknout tomu dítěti. Mohou, ale vědí, že to neznamená, že by ho přestali v tu chvíli milovat. A pokud dítě má to štěstí, a dneska ty děti, které se rodí, už v tom stavu bývají častěji, my jsme to tolik třeba nezažili, tak pokud dítě má to štěstí, že vyrůstá v tom prostředí nepodmíněné lásky, tak totiž zná tu všudy přítomnou energii, která je stále přítomná. Cítí se bezpečně. A tohleto dítě umí v dospělosti se přepojit na tu univerzální energii. Poněvadž zná ten pocit. A taky rodiče mají jediný úkol, prosím vás. Přepojit dítě z té vlastní energie na tu univerzální. Jinými slovy, dát mu pokoj. On to kluk zvládne, i když mu je teprve 40. Znovu to dítě vrátit tomu celku. Nechat ho letět. Ve chvíli, kdy víme, na jakou energii se dítě může napojit, tak víme, že se o něj nemusíme bát. Dneska se mění svět. Svět se třeba mění už jenom proto, že tátové chodí k porodům. Tatínkové chodí k porodům. To je jedna z největších změn světa.
Tatínkové, kteří dlouhá tisíciletí byli hlavně bojovníci, lovci, zabijáci. Neboť muži se mohli mezi sebou zabíjet, to se nepovažovalo za nic divného. To se považovalo za normální stav věci, že někdo někoho jde zabít. Tito muži museli úplně uzavřít svoji citovou stránku. Neměli žádný cit, aby mohli dělat to, co bylo potřeba tehdy. Dneska se svět mění. Ženy zase tehdy do toho nesměly mluvit. Uzavřeli svoje centrum projevu, kreativity. Mlčeli. A dneska se svět mění. Ženy do toho mluví a muži otevírají cit, takže jsou nejistí. A jsou zmatení ti muži. Že si najednou připadají zranitelní. A proto je potřeba, abyste vy ženy zase pomohli těm mužům. Abyste nám pomohli. V momentě, kdy se otvíráme a otvíráme svůj cit, no tak aby prostě jste nás nezahnali nějakým posměškem. Stejně jako muži musí pomoci těm ženám a musí je trochu nechat mluvit, no. Dlouhá tisíciletí ženy mlčely. Tak teď mají právo několik set let mluvit. I když to ty muže třeba trošku rozčiluje. Ale jedna z věcí, že tatínkové chodí k porodům, to je zázrak. A už se děje to, že některé děti vyrůstají v té plné lásce. Protože lidi si to už uvědomují, už se to mění. Už dítě není překážka, problém, jenom starost. Ale může to být ohromná radost. Dokonce někdo možná i postaví dům, který bude pro děti a ne pro dospělé. To bude velký zázrak. Až bude mít dítě svůj malý záchod. A nepropadne do mísy. Až ty elektrické zásuvky nebudou na dosah. A vypínač bude nízko, aby si to dítě mohlo taky rozsvítit. No takže ta třetí dohoda je vám jasná. Nevytvářet si falešné domněnky. Nevytvářet si falešné domněnky, které nás brzdí, které nás ničí, které nám berou energii. No a co s tím teďka, že? Máme tři dohody. Nehřešit slovem, neobracet slovo proti nikomu ani proti sobě, naučit se nebrat věci osobně a nevytvářet si falešné domněnky. A pak už je jenom čtvrtá dohoda. Jednoduchá. A Don Miguel Ruiz říká, že ta sama o sobě stačí k tomu, aby se náš život úplně změnil. A ta dohoda říká, všechno, co děláme, dělejme nejlépe, jak v daném okamžiku umíme.